Vítáme vás, milí přátelé, u našeho dalšího podcastu a tenhle podcast bude směřovaný na to, co milujeme nejvíc a to jsou naše auta. Tenhle podcast bude věnovaný úpravám, různým performance, stagím, ať jde o brzdy, o motor, o všechno možný. A když to přirovnám, Aneb, co byste měli začít řešit, když byste chtěli mít víc svoje auto pevně v ruce a rychlejší na silnici a jistější v zatáčkách? Přizvali jsme si dneska vzácný tři hosty. Luky, můžeš nám je prosím představit? Z levé strany začínáme Filipem Říhou, který má v garáži, nebo jeho rodina má asi nejzajímavější auta. A potom je tam Lukáš Balcar, takový náš stálý člen, který umí jezdit neuvěřitelný tempa. A potom jsme si přizvali Honzu Kováře, ten je z JK Racing a ten tady bude za takovou tu odbornou část. Já si nemyslím, že my bychom nějak nebyli zdatní ohledně performance dílu a ježdění obecně, ale věřím, že Honza, vzhledem k tomu, že se věnuje i nějakým závodním týmům, tak určitě vnese ještě nějaký větší nadhled, než který máme třeba my. Skvělý. Já si myslím, že se do toho můžeme hned pustit. Jestli jste všichni pro, tak spustíme oficiálně tenhle díl. Tak a aby jsme vám představili ještě blíž lidi, který jsme si dneska pozvali a jak Ondra právě zmínil, bude to primárně o autech, takže já bych byl rád, kdyby každý z vás teď zmínil, co má doma v garáži a rád bych začal Filipem Říhou. Tak jestli nám nějak můžeš představit, co máš doma v garáži, co A nebo nejčastěji, co jsi i měl? anebo co jsi i měl. Tak z vašich akcí asi lidi z fotek nejčastěji viděli mýho oranžového Mustanga. To je takový moje jako první baby, o který se starám a který hejčkám. Mám ho vlastně už nějakých 6 nebo 7 let. A během toho přibyly do garáže nějaký další zajímavé věci. Nejvíc z toho najezdím asi právě s Mustangem. Pak mám Caymana GT4, to je taková spíš jako okruhová věc. A dál máme F-Type, Lambo, Gallardo a další píčoviny, které jsou víc nebo méně vhodný na ježdění s váma, takže. A máte doma ještě jeden 12 válec. Pořád ho máte v garáži nebo šel někam na prodej? Jo. Ferrari čeká na sezónu. Doufám, že se s ním uvidíme v Itálii. Super, super. Paráda. Balci, za tebe, co máš doma ty? Tak u mě to není nějak moc zajímavý jako u Filipa. A já mám doma na, řekněme to, ježdění primárně s váma CLA 45 AMGčko. A pak si doma piplám takový moje baby, jak to začal Filip, Hondu Delso CRXu, kompletně jako překopanou. A plus jako daily nut teďka máme Sida GTčko, tak nějak jako na půli s přítelkyní. Mhm. OK. A teď Honzo, za tebe, jaký auta nejčastěji upravuješ? Jestli to jsou spíš auta, které jsou na nějaký daily ježdění, nebo to jsou nějaký okreskový náčiní, případně okruhový speciály? Ale u mě nejčastěji zákazníci jsou asi okruháři, teda upřímně, protože dneska je strašně moc dostupných závodů, jako takových těch trackdayových, že jo, který prostě je toho mraky. Je to relativně bezpečný pro pořadatele, takže to pořádá kde kdo dneska a těch zákazníků s těma typama aut je jako nejvíc. Jo, pak samozřejmě jako tyhle ty lidi jsou takový jako okruháři slash okreskáři, ale je to rozhodně daleko větší procento než třeba právě ty rallyový auta. Jo, těch amatérských rally závodníků nebo i jako nějakých poloprofi, který už jezdí třeba nějaký ten mistrák, tak není zase tolik. Přímě, co si budeme povídat, je to už potom zase jako o hodně dražší ježdění, než to okruhový a než to okreskový, takže tam už jich je míň a dost
klientů, zákazníků jsou drifteři, což je taková sorta úplně jako speciální, ale taky to jsou zákazníci. Takže asi takhle bych to rozdělil, ale za mě rozhodně prostě ty, co jezdí na track day, ať už teda jako nějaký měřený, nebo jenom, že si jezdí zajezdit, tak to je největší procento určitě jako zákazník. A ty jsi právě ještě zmiňoval nějaké informace ohledně rally. Můžeš nám to ještě nějak přiblížit? Takhle, já jezdím třeba sám nějaký amatérský rally, teď z poslední 3 roky nebo 2,5 roku z nějakých ekonomických důvodů jezdím jenom předokolku, protože 4 kola, ta už šla do světa před pár lety po dílech a prostě to pro mě není uživitelný. Takže teď jezdím Meganem RSovým a za mě jako poměr cena toho ježdění a zábava je furt jako super a oproti té 4kolce to není pro mě až takový rozdíl. I když samozřejmě s tou 4kolou je to jako v jistém slova smyslu jiný vesmír, ale zase na druhou stranu nepoměrně vůči tomu, kolik to stojí. Takže já jezdím teď z tohle, ale jezdím to samozřejmě na amatérský úrovni. No, ale jinak jako spolupracuju s týmama, který jezdí jako normálně mistrák, nějaký sponsoring tam děláme, plus nějaký díly samozřejmě a tak dále od nás berou. Takže jako nějakým způsobem spolupracujeme. OK. Super. Tak, Mě by zajímalo, kluci, co na těch autech už máte udělanýho, když už má tenhle podcast být věnovaný právě na tohle téma, tak Filipe, jestli můžeme začít od tebe, když si vybereš nějaký nejzásadnější úpravy a klidně, jestli to budou nějaký... To bude dlouhý seznam. Ne, tak začneme řekni, z čeho máš největší radost. Protože v Mustangu, co se týče peněz, tak tam je nasypáno asi jako nejvíc na nějakých úpravách a tak. Jo, což těžko říct, jestli to byl jako rozumný nápad, ale už to není úplně jako jak vrátit, takže to nikdy není rozumný prostě nápad. je to, jak to je. Každopádně Mustanga mám vlastně od série 5 litra, 8 válec, je to už ten Coyote, ještě teda s nepřímým střikem. Co na tom je udělaný? Je na tom vlastně, co se týče motorové části, tak je na tom udělaný velký sání Boss vlastně ze závodní GT3. Jsou tam vlastně výfukové svody Cooks dlouhý, X-Pipe a koncový díl s klapkou od Raše, takže to nám dává nějakých zhruba 80 až 100 koní podle počasí jako navíc oproti sérii. Mám předělaný kompletně celý chlazení auta, je tam vlastně jak silnější chlazení jak motorového oleje, tak je dodělávaný komplet chlazení na převodovku a na zadní diferenciál. Diferák mám vlastně z americké verze, protože já mám evropskou verzi, takže americká verze má trošku jiný kratší převod, takže líp to teďka startuje, má to trošku lepší trakci, ale snížila se maximálka, takže už to neumí jet 3 kg, ale ono v Mustangu 3 kg stejně jezdit nechcete. A co se týče podvozku, tak je na tom kompletní stída s přídavnýma stabilizátorama, stavitelná jak výškově, tak tuhostně, a jsou na tom performanceové vlastně brzdy, které jsou přímo jako z pražský Unitesty, kdy oni je mají homologovaný a jsou teda jako opravdu jako hodně dobrý v kombinaci vlastně s endless destičkama závodníma. Je to fakt, brzdí to skoro jako Porsche a já jsem jako nezažil nic, co by brzdilo líp než Porsche. Jo, takže co se týče brzd, tak tam to je opravdu velký upgrade, byť jsem měl ten performance pack pro tu evropskou verzi, kde jsou už ze série 6pístkový brzdy a tak tohle je jako jeden z nejvíc znatelných aspektů toho auta, že to fakt jako hodně brzdí. Jo. Co se týče Poršáku, tak jelikož je to okruhovka, tak tam jsem ty úpravy úplně nedělal já, to auto už jsem s tím tak koupil, ale je na tom KV Competition 3 a jsou na tom lepší destičky vlastně od Mantei, jo, a celý podvozek a tohle všechno tak ladili přímo v Německu v Mantei, takže jsou tam jako udělaný odklony a všechno, což na normální ježdění není úplně OK, protože trošku hodně žere jako vnitřky těch pneumatik, ale na okruhu to prostě jako funguje, no. Jo, plus je tam nějaký koncový
který má trošku lepší zvuk než série, ona ta série je taková trošku mdlá, jo, ale to je takové jako, je to furt dost decent oproti ostatním autům, který jako máme. Takže to jsou asi jako na úpravy dvě nejzajímavější auta, který bych jako vypích. Kromě toho, že na Ferrari je ještě straight pipe Wayfu, který jako má skvělý zvuk, ale jako vlastně je to takový, že to bychom tady asi neměli rozebírat úplně. A co to je Super. za Ferrari a jaký tam je Wayfuk? Cože? Ještě jednou? Co to je za Ferrari a jaký tam je Wayfuk? Hele, je to Ferrari, ty to ze mě prostě potřebuješ vytáhnout, víš? Jo. Hele, tak je to Ferrari F12 a je na tom kompletně Wayfuk Frequency Intelligent. OK. Super. Balci, za tebe? Tak u toho CLAčka u mě tam jsou úpravy prakticky minimální. Tam za tu dobu, co to auto mám, tak jediný, co jsem zkusil, tak byl burst, jinak to auto z fabriky funguje úplně neuvěřitelným způsobem tak, jak potřebuju, takže tam jediný, co je upravenýho, tak je lepší brzdovka a DBAčkový kotouče. Co se týče té Hondy, tak tam prakticky asi není originální v tuto chvíli už nic, kromě tlačítka výstražný signalizace v interiéru. Takže tam je to překopaný fakt jako úplně od podlahy. Tam je vlastně, původně tam byl 1.6 motor Esina, ten měl 125 koní, teďka je tam swapnutý motor B18, který je předělaný kompletně jako na Stage 2, takže je tam kompletně průchozí sání od Skunka, velká klapka od Skunka, jsou tam Stage 2 vačky, nějaký úpravy na ventilových dílech, miskách, pružinkách, svody tam jsou SRS-ový, jsou tam větší vstřiky z 2,2 litru háčka motoru hondovýho. No, asi bych mohl hodně dlouho jako pokračovat, je tam toho fakt strašně moc. Samozřejmě cívky a tak dál, že vlastně to ještě jsou starý motory, které běžely na klasických jako rozdělovačích. Takže vlastně z těch původních 125 koní, co to mělo, to teďka má 224 v 9,5 tisících otáčkách a když s tím člověk jede plný kotel, tak to zní jak motorka to auto. Je tam vlastně Swords Integrity Type R vepředu a je tam BC Racing podvozek taky výškově tuhostně stavitelný. Přídavný silnější stabilizátory tam jsou, kompletně vlastně vystužená kastle ve všech důležitých bodech, co můžou být, kromě vlastně za sedačkama, což budu teďka jako dělat společně s výměnou těch sedaček. Pak jsou tam vlastně svepnutý kotoučový brzdy dozadu, protože tam byly kdysi bubny, takže teďka tam jsou 260, vepředu jsou z Integrity Type R 280, se stop-tech destičkama, Zimmermann kotoučema, brzdí to nesmysl, ale akorát to člověk nesmí zkoušet na mokru, protože jinak se doklouže do nejbližší zdi. No, předělaný světla, všechno možný. Já ani nevím, celý ten list, to bych tady jmenoval dlouho. Jasně, OK, tak jo, já ti zastavím. Honzo, za tebe, ty jsi vlastně zmiňoval to, že jezdíš to rally, že máš Megana RS-ovýho. V čem tkví jakoby ta přestavba z toho sériového auta na to rally auto? Jestli bys mohl vyzvihnout třeba 3 body, 3 věci, které jsou prostě pro to jako to klíčové. Takhle, asi bych měl říct, že teda já tím, že jezdím teďkon z amatérský závody, tak to není čistě ostrý třeba enkovej speciál, jo? To znamená, já jsem šel tou cestou teďkon z toho levného závodění, takže tam by se to úplně jako rallyovým speciálem nazvat určitě nedalo, ale za mě určitě teda podvozek je na tom rally prostě alfa omega s těma brzdama, to jako potřebuješ, aby to fungovalo. Ten výkon už jsme si tady řekli, a toho jsem taky názoru, že tam není potřeba úplně přehršle výkonu, ale je potřeba prostě, aby ten výkon fungoval správně, to znamená, aby tam prostě nebyla žádná turbodíra, aby to auto prostě jelo kontinuálně od spoda, můžeme se tady bavit o autech s ALSem a tak podobně, ale to zase jsme u těch speciálů, ale ten výkon prostě není až takovej tak důležitý za mě, jo, musí to fakt fungovat podvozkově to auto, brzdově. A pak samozřejmě musí být bezpečný. No, a to si myslím, že je tak asi jako to nejdůležitější. OK, super. My teď na vás máme takovou otázku. Jenom jako v krátkosti řeknu, o co půjde.
my na konci tady toho podcastu si uděláme recept na ideální okreskový náčiní. Jo? Budeme řešit koncepci toho auta, jestli je motor vepředu, uprostřed, jaký motor, jestli to má být hatchback, kupéčku a tak podobně. Jo? A teď právě já mám na vás otázku a uvidíme, jestli potom vy, co budete dávat odpovědi na konci, jestli se to bude odpíchávat právě od toho, co mi teď odpovíte. A mě by zajímalo za vás, za každého z vás, i tebe, Ondro, já asi se zmíním taky, ideální okreskový auto. Filipe, jestli můžeš ty. Jo. Hele, za mě asi ideální okreskový auto jako neexistuje, protože by to měla být za mě jako kombinace prostě víc faktorů a ne úplně jako všechno se dá dát do jednoho auta. Ale za Ale, mě je to určitě ale, auto, který, co se týče okresek, tak by mělo mít dobrý podvozek a dobře brzdit a ale ten hele, výkon. to si řekneme potom. Teď vyloženě jmenuj značku a typ auta. Tyjo, Audi S3. OK. Ondro? Tak než nad tím začnu nějak hodně přemýšlet a zdržovat, tak řeknu, co mi první napadne a asi je to Yaris GR prostě v poslední době. OK. A za mě to je 718 GT4. Balci? Ty kráso. No, vždycky mi to nakonec klouzne k A45. Aha. OK. A Honzo, za tebe? Ale za mě třeba Subaru BRZ, nebo teď GR86. OK, super. Paráda, dobře, tak jo, tak díky. A teď přejdeme na takový volný téma. A moje první otázka úplně na všechny z vás je, když si koupím auto, nejsem třeba úplně jako zběhlej v úpravách, ale už jsem jakoby trošku lepší řidič a vidím, že můj řidičský potenciál je trošku dál, zatím než jak mně funguje auto. A moje otázka teda zní, co byste poradili takovýhlemu klukovi, s jakou úpravou by na svém autě měl začít? Jestli to jsou brzdy, podvozek, výkon, pneumatiky. Honzo, jestli můžeš začít? Ale za mě já se budu držet toho svýho a to jsou podvozek a brzdy určitě. Ten výkon může přidat určitě později, ale prostě určitě fungující brzdy, aby mu to prostě ve třetí zatáčce nezvadlo a podíval se někam ven. Tak to určitě, samozřejmě jako jediný, co ho spojuje ze silnicí, tak ty gumy. Tak o tom se taky asi můžeme jako bavit daleko sáhle, ale určitě prostě, aby to nejel prostě na nějakých šlupkách, ať už prostě jsou střelci, co to jezdí na světých gumách a ještě se tomu smějou, jaký mají sliky, tak určitě ne, že jo, prostě ty gumy musí být dobrý a podvozek funkční. Takže za tebe teda podvozek. Okay. Podvozek brzdy určitě, no. Balci, za tebe? Co bys poradil? Pokud by to měl být člověk, jehož je to vlastně jako první nějaký silný auto, nebo první auto, se kterým chce blbnout, tak bych začal vždycky u těch gum. Je to jako, jak to říkal vlastně Honza, je to kontakt s tou vozovkou a člověk tam toho může najít fakt jako úplně nejvíc. Gumy dostanou nejvíce potenciálu z toho auta, jo. Hnedka druhý, po čem bych šel vždycky, tak jsou jako lepší kotouče a destičky, případně třeba jako lepší brzdovka a hadičky, pokud to auto jako má nějaký šitový. A možná pak následně do toho podvozku, ale podvozek už je poměrně jako velká investice a ne vždycky u všech aut může jako pro to okreskový ježdění být jako vhodnou úpravou, protože občas si to tím člověk docela rozšaší a zjistí, že sériový podvozek kolikrát na rozbitých silnicích fungoval líp než nějaký sportovní. Jo, to bych jenom, Balci, můžu tě doplnit, já jsem nemyslel jako vyloženě tlumiče pružiny, ale myslel jsem tím jako třeba prostě lepší silembloky a tak podobně, jo, nějaký, jo, nemyslel jsem tím vyloženě dát tam nějaký jako stavitelný podvozek, který si ještě jako bude frér nastavovat sám, jo. Super kluci, já moc děkuju právě, že takhle, jak to zmiňujete, je právě pecka, protože my si teď jako ty jednotlivý součástky budeme rozebírat. Jenom já teda pokračuju, za mě souhlasím s Balcem, za mě určitě taky pneumatiky, protože můžeš mít sebe lepší brzdy, podvozek, ale ve finále, když ti to bude furt kopat do ABS a nebude to držet, tak za mě teda rozhodně pneumatiky. Ondro, za tebe? Ono je to samozřejmě strašně klíčový v tom řidiči, aby dokázal vůbec si šáhnout na ten potenciál auta a říct si, hele,
teď už potřebuji lepší pneumatiky, protože za dob, co jezdíme, tak jsem zažil spoustu řidičů, kteří měli auta nesmyslně překopaný a stejně z toho nedokázali využít ani jako 20% potenciálu. Takže to bych řekl, jako je jeden fakt, až ten řidič tomu doroste, tak vlastně by měl tyhle věci, co my tady zmiňujeme, řešit, protože pak je teprve využije. Ale z mých zkušeností, vy jste tady jmenovali spoustu věcí, že se budu opakovat, ale třeba u těch brzd, tak jsem vždycky šel nejdřív cestou lepší desky, abych hned nedal 30 tisíc, 40 tisíc za kotouče, a pak jsem teda věděl, jako jestli můžu nechat ty kotouče takový a nebo rovnou přejít. A ve finále měl jsem Focus RS-ovýho 3. generaci předtím a dlouhou dobu jsem ho chtěl prodat, protože prostě jsem do té doby, než jsme začali jezdit tyhle akce, neměl pro ně využití. Bylo to prostě nesmyslný, tvrdý spojka, která fungovala snad na 2 centimetrech běhu a se šlápnoucí, tak jako potřeboval člověk zvedat 100 kilo v posilovně, prostě to bylo šílený. Ale jakmile jsme začali jsme jezdit ostrý okresky, tak jsem to auto začal chápat a už jsem jako nikdy ho nechtěl prodat, než teda skončilo, jako v Rakousku je skončilo. A tam jsem právě začal řešit brzdy, protože jsem začal hledat jako pozdější a pozdější brzdní body a samozřejmě jako brzdy byly první, co mi limitovalo. Tak jsem nejdřív dal lepší desky a to v první řadě fungovalo. Pak jsem šel do lepších nebo panciřových hadiček a lepší brzdovky. Tak to jako byl ten stage brzd, který mi ve finále jako i vyhovoval. A nepotřeboval jsem víc. Samozřejmě potom už ty desky, když pak jsme začali jezdit Rakousko, kde člověk je třeba 20 minut intenzivně ve vracákách nahoru dolů, tak už jako si ty brzdy našly svůj nějakou hranici, kde se pak vyplatilo řešit i ty kotouče, ale jako ty kotouče řešit to jako dost velká finanční položka. Takže bych poradil nejdřív zkusit se s někým poradit a jít do destiček a potom si myslím, že bychom po tomhle bodu mohli i konkrétně třeba zabrousit do toho, jaký desky řešit, jaký značky řešit, aby se ten člověk vyhnul. Určitě na to se dostaneme, takže za tebe ty bys poradil klučinovi teda začít s brzdama. Jo, jako je to hrozně individuální v tom, jaký to bude zrovna řidiček, jaký Jo. bude mít řidičský styl a jestli to využije, tak já říkám, tohle je moje zkušenost s deskama, ale rozhodně jako alfa omega na těch okéskách jsou pneumatiky, i na okruhu ve finále pneumatiky můžou za strašně jako lehkej setup, lehkej posun udělat prostě několik sekund na pneumatikách. Takže to je jako dost zásadní. O tom bych se pak chtěl ještě taky pobavit. A ten podvozek, vždycky jsem měl jako docela auta, které měly podvozky už dobrý z výroby, takže nemám v tom takové zkušenosti. Tady bych nechtěl dělat chytrýho, ale asi přicházím zrovna do bodu, kdy ten podvozek bych chtěl taky posunout. Už cítím, že v některých zatáčkách, v některých fázích by jsem chtěl, aby to bylo tvrdší, aby to líp sedělo, ale zase na druhou stranu furt jezdím i jako daily trasy a tam, kde bydlím, nejsou moc hezký silnice, takže je to takový furt kompromis. No. Ale rozhodně, když to shrnu, souhlasím, pneumatiky, brzdy, podvozek, jo. V tu chvíli prostě žádný velký bejkárny, co někdy na těch autech vídám jako první věc, prostě rovnou to zničit prostě nějakým křídlem nebo něco, to bych řešil pak až jako konečnou věc. Filipe? U tebe si píšu teda brzdy a Filipe, za tebe, co ty bys poradil Kučinovi, jaký díl, čím začít na pravách? Tak já v podstatě jako to, co padlo, tak dává smysl. Jediný, co se neřeklo, tak já bych to doplnil asi jenom jako, že za mě je dost důležitá i třeba geometrie. Jo, i na té geometrii se dá hodně jako stabilizovat to auto a pak je to obecně nějaký zpevnění té karosérie, vys nějaký rozpěrný tyče prostě jakoby nad motor, do kufru a tak, když se to auto vlastně dokáže jakoby nějakým způsobem takhle zpevnit, tak je to pak úplně jako jinak, to dokáže být svížný a tak. A za mě není i špatná jako věc na nějaký, jako kvůli stabilitě a tak, nějaký třeba rozšiřovací podložky, jo. Prostě většinou to je tak, že samozřejmě v kolejích to víc tahá za volant, zrychlí se řízení a tak, ale v nějakých těch vracákách a tak, jako dá se o to hodně opřít, jako když prostě to auto je o 4 cm širší jako na těch gumách.
Super, OK, moc Já děkuju. bych To je ještě doplnil jednu no, důležitou věc, kterou by si měl uvědomit každý člověk, který z toho ve finále motoru bude ždímat maximum. A to je ten motor na to připravit kvalitním olejem a vyměnit všechny možný olejové lázně, které tam jsou, který ten člověk předtím se na to vykašlal, protože rozhodně tohle ježdění je zapotřebí dělat s největším ohledem na i nějakou jistotu toho, aby to vydrželo. Takže to bych doporučil prostě začít i s takovýhlema banálníma věcma, protože to může být jako v konečném důsledku dost důležitý, jestli pak budu ještě jezdit nebo ne. Když se mi to pak rozletí a pozbírám to po silnici, tak to bude dost náročný to vrátit zpátky na silnici. jasně. OK, hele, tak já teda tady za vás mám napsáno podvozek, pneumatiky, brzdy, podvozek. Dobře, takže to máme nerozhodně, vy jste začali pneumatikama nebo podvozkem. Já bych teda přešel k těm pneumatikám, začneme pneumatikám. A tady jsem si připravil otázku na Balciho. A Balci, jaký ty by si doporučil pneumatiky na okreskový ježdění? Musíme vzít potaz i to, že jsou nevyzpytatelné podmínky, musíme počítat s tím, že je sucho, někde je mokro. Jestli by si Kučinovi doporučil spíš nějaký ultra high performance, jako nějaký PS5, bla, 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 anebo třeba vyzkoušet semisliky, nebo jestli jsou semisliky třeba pro nějakého už vyloženě jako pokročilejšího řidiče. Za sebe vždycky bych doporučil člověku na okreskový ježdění UHPčkový gumy. Semisliky jsou dobrý pro lidi, kteří jsou už jako hodně pokročilí řidiči a umějí s tím autem fakt jako velmi dobře zacházet za proměnlivých podmínek, gumy nejsou zahřátý, kdy je mokro nebo oslizlá silnice, prostě cokoliv. Jo. Semisliky prostě jako v 70% podmínek, kterýma třeba my jezdíme na těch akcích, nejsou schopný ty UHPčkový gumy prostě dohnat. Jo. Takže pokud bych měl doporučit, tak jedině ty UHPčka. Mám jako otestovaný asi jako všechny ty hlavní tahouny v uvozovkách těch prémiových značek, jako jsou Pízera, Pilot Sporty od Michelinu nebo Conti Sporty od Contiku. Jediný, co jsem neskusil, tak jsou vlastně ty Goodyeary nebo co to je Eagle F Sport, F1 Sport, takovýho ty asymetriky. To jsem neskoušel nikdy, hodně lidí to chválilo, ale zkušenost s tím nemám. Za mě, jako kdybych to měl seřadit, tak asi fakt nejlepší, nejuniverzálnější guma na valnou většinu aut je prostě Michelin Pilot Sport PS4S nebo Pilot případně ty Sport 7. Záleží, co člověk preferuje. Pokud jako jezdí auto, který je trošku jako těžší, ale je to třeba jako 4kolka, tak tam si myslím, že jako budou jako nejlepší ty Micheliny, protože prostě se rovnoměrně sjíždějí a vydrží fakt jako hodně dlouho. Pokud je to třeba auto, který je spíš jako zadokolkově nebo předokolkově laděný, možná bych spíš šel do těch kontíků, protože prostě o něco líp držej a díl jim to trvá, než se přehřejou. Hlavně na suchý teplý stanici. No, asi takhle bych to zhrnul, no. Ale super, fakt jako skvělá hodnotná odpověď. Potom další téma tam byl podvozek. Tady bych se na to rád zeptal Filipa, protože Filip už o podvozcích trošku mluvil. Co by si ty doporučil za podvozek? Jestli má být třeba nějaký vzduchový, nebo jestli má být stavitelný? Jaký jsou ty hlavní nejdůležitější aspekty toho podvozku? Jestli má být výškově stavitelný, tuhostně nastavitelný, jestli mají možnosti i třeba odklony a tak podobně. Co za tebe je na tom podvozku to nejdůležitější? Ale když se budeme bavit za mě jako o podvozku, tak já bych to řekl asi tak, že ten podvozek na to okreskový ježdění jako takové, jako když si představíš ty tlumiče a pružiny, tak není za mě úplně to podstatný, jako je to spíš, jak mluvil Honza o těch siláčích, nějaký prostě strong flexy a takový, aby se to auto prostě zpevnilo, plus nějaký ty rozpěrný tyče, pomocný stabilizátory a tak, aby to auto bylo prostě dostatečně tuhý na rychlý změny směru a tak, protože valná většina aut, která s náma jezdí, nebo kdo si koupí jako auto jako na okreskový ježdění, tak většinou jsou to auta, který už nějak ten podvozek jako mají naladěný na to, že jsou na tohleto zacházení. Jo. Takže úplně jako hned za to měnit za nějaký stavítko nebo něco takového, podle mě je jako nesmysl, ale obecně asi záleží
prostě samozřejmě, co je to za auto, co má najeto, kdy to člověk koupil, jaký je řidič a podle toho, jakoby, když bude měnit už podvozek, tak jestli dát nějaký lepší, nebo tam dát sérii a tak, už je to prostě strašně individuální. Za mě, co mám vyzkoušený, tak relativně dobře fungují věci jako nějaký snížený pružiny od HR, Aibach ProKit a takovýhle věci. Nutno teda podotknout, že většinou je potřeba to dát, že oni fungují jako v kombinaci se sériovým tlumičem, za mě velmi dobře, nicméně je potřeba, jako když se tam dávají ty pružiny, dát i nový tlumiče, protože jakmile člověk jako posadí ty kratší pružiny jako na už jako je ty tlumiče, tak si může být jistý, že jako během 14 dní jako zabije, jo? Protože ty tlumiče jsou zvyklí pracovat není v nějakým prostě spektru toho tlaku a toho, jak se pohybují a když prostě na ně narve člověk jako krátký pružiny, tak ty tlumiče prostě zákonitě jako umřou. Jo. Takže to je jako za mě jedna věc. Potom jsou to, říkám, nějaký ty rozpěrné věci, siláče a takové věci a ptal ses na vzduchové podvozky. Hele, za mě asi vzduchový podvozek není úplně to, co by bylo ideální na okreskový ježdění, ani na okruhový, ani nic takového. Jo, je to za mě spíš buď stylovka na show and shine, a nebo je vzduchový podvozek skvělý jako daily car a prostě na dálnice jako. Jo, ale na nějaký rychlý ježdění to za mě nikdy nemůže fungovat tak jako nějaký dobrý prostě stavitelný podvozek. Jo. To Když se budeme bavit o stavitelných podvozcích, tak asi bych se vyhnul nějakým jako levnějším značkám, protože to prostě jsou jako věci, které bohužel nebudou fungovat. Ono, že ty podvozky nestojí 10 000, ale 50 000 má většinou důvod. A na konkrétní značce a konkrétním podvozku je za mě spíš důležitý, kdo to dělá a kdo to bude jako nastavovat a kdo bude dělat pak tu geometrii a tak, aby to fungovalo, než jako jestli si koupí jako Bilsteinový podvozek, nebo jestli si koupí jako KVčko, jo, nebo nějaký ST Suspensions, nebo něco takového prostě, jo. To za mě není až takovej jako rozdíl, každému může sedět něco jiného. Za mě je důležitý, aby to dělal člověk a na to auto to dával člověk, který ví, co dělá a potom se vůči tomu podvozku samozřejmě nastavila geometrie. Jo, je to velký rozdíl samozřejmě, jestli je to jako na okreskový ježdění nebo na okruhový ježdění. Jo, já když to vemu prostě konkrétně jako to stáhnu na svoje auto, na to Porsche, kde prostě máme tu nejvyšší řadu toho KVčka, která prostě samozřejmě stojí jako úplný bambilion, ale jako tam to třeba prostě dává smysl, jo. Má to prostě komplet udělaný, má to i stavitelný odklony, všechno, který za mě na okreskový ježdění nejsou potřeba. Jo, tam jako to vlastně ne to vlastně vůbec jako nevyužiješ, protože se na těch okreskách prostě není tam ten grip takový, aby se úplně jako o to opřel až tolik a hlavně je to dost jako hraniční na ty pneumatiky, jo, kdy většina z nás, co jezdíme ty okresky, tak mají ty auta nějakým způsobem i na nějaký daily ježdění a tak. A jako když uděláš ty odklony, tak ty gumy můžeš prostě po 2-3 tisících kilometrech vyhazovat, protože ty vnitřky jsou prostě úplně jako pryč, jo. Takže takhle asi za mě jako na podvozky shrnul bych to prostě tak, že za mě není až tak důležitý, jako jakou značku podvozku člověk zvolí, jako spíš to, kdo to prostě dělá a nastavuje. Jo, fakt skvělý odpovědi, hodnotný. Já bych jenom se ještě zeptal Honzy, jestli by k tomu ještě něco doplnil za něj? A třeba ještě ideálně, jestli můžeš říct i třeba nějaký jako cenový rámec toho, o čem se tady teď bavíme, protože možná spousta lidí není v tom centru dění, kdyby si vedle toho třeba dal nějakou hrubý nástřel toho, o čem jsme se teď bavili. Jasně, to není problém. Za mě naprosto souhlasím s Filipem i s Balcem, jako je to tak, opravdu ten podvozek je důležitý nastavit, pokud už ho nastavitelný máš teda, a za mě to přesně jako není úplně důležitý mít ten jako stavitelný podvozek, protože stavitelné podvozky jsou super prostě třeba na okruhy, kde opravdu si jako nastavíš ten podvozek i na daný okruh, jo, prostě tu geometrii nastavuješ taky na daný okruh. To auto, když už to nastavuješ, tak je dobrý ho navážit s tím řidičem a tak dále. To už je jako docela vyšší dívčí a přesně ty jako blbě nastavený podvozky pak fungují třeba hůř než ta série, takže jako za mě občas fakt úplně zbytečný. Ale pokud se budeme bavit o nějakých jako nejčastěji prodávaných podvozcích, které jsou furt ale jako tuningový a ne jako rozhodně závodní, tak je to třeba rozsah
30-40 tisíc, nebo dejme tomu STčko, jakoby ta klasická X-ková řada, tak od nějakých 25, což jsou za mě furt jako fajn podvozky. Rozhodně nedoporučuji nikomu nějaký JOM, TAčko a takový, prostě to není důvod, jako je tam důvod, proč to stojí 6 tisíc ten podvozek celý, jo? To je jako všechno špatně. Ale pokud se budeme bavit o nějakých jako fakt jako už smysluplných podvozkách, tak třeba nejvyšší řada jakoby tuningových podvozků od kávečka, což je KV varianta 3, tak se bavíme o nějaký částce třeba 75-80 tisíc, ale pak už jakoby ta závodní řada, což je třeba KV varianta 3 Club Sport, tak už má úplně jiný systém ventilový uvnitř toho tlumiče a tak dále, a to už jsou podvozky třeba za 120. Jo, tak plus minus tak nějak s takovýma částkama počítat, no. Jo. Nebo já třeba, když jsem měl ještě Subaru, tak jsem tam měl Protlum, vlastně tu nejvyšší řadu s baňkama externíma, a to bylo taky nějakých 125 tisíc, něco takového. Jasně, super, Takže moc díky. Podvozek si teď úplně všichni rozmysleli. Ne, já si myslím, že ne. Já si myslím, že Honza to vystihnul. A rovnou bych mu předal slovo znova. A vlastně v kombinaci s tebou, Ondro, abych vás poprosil o odpovědi. Ještě jsme se vůbec nedostali k brzdám. A Honzo, já bych se tě chtěl zeptat, čím vlastně začít u těch brzd, nad čím přemýšlet, jestli třeba, právě myslím, že to zmiňovala Ondra, že vůbec neřešil třmeny, ale začal třeba právě těma destičkama. Kde ty by si doporučil takhle začátečníkovi, s čím by měl začít? Jasně, hele, jako určitě bych se hnedka nehnal do nějakého big break kitu, jo, to je za mě jako zbytečný, ono to pak samozřejmě jako vypadá hezky, že máš plný kolo brzd a tak dále, ale začal bych určitě prostě vyměnit gumový hadice za pancéřový, vyměnit brzdovku 100%, dát prostě nějaký drážkovaný kotouč, ideálně za mě, já nejsem třeba zastánce úplně děrovaných kotoučů, takže za mě drážkovaný lepší, a dát nějaký desky. Jo, ať už teda tady třeba zmíněný endlessy, ale ty úplně nejsou dostupný pro každýho, co si budeme povídat, ty endlessy jsou docela drahý, takže za mě třeba EBCčko dělá taky jako výborný, relativně dostupný desky, kde se bavíme i třeba u těch jako vyšších řád, ať už RP1 nebo RPX, o nějakých třeba 6 000 za desky, na stejný auto, kde třeba endlessy stojí 14. Jo, takže to je třeba jako fakt méně než půlka a jsou to velice smysluplné desky. Takže říkám, začal bych klidně pokud to má, jako, to se bavíme ale o autech, který má dobrý brzdiče, jo. Nemyslím teď nějaký prostě plovoucí jednopístky, jo, ale bavíme se o nějakém autě, který už má ze série třeba prostě aspoň jako Bremba, nějaký 4pístový, i blbý prostě s prominutím, ale prostě malý Clio, který už má opravdu nějaký smysluplný brzdiče, jo. Ty plovoucí třmeny u těch jako nesportovně laděných aut, tak tam bych samozřejmě přemýšlel o nějaký změně právě třeba za brzdy z nějakého takového ostřejšího modelu, jo, kde ani fakt nemusíme jít s tou velikostí jako nějak pomoc vejš, ale aby to prostě mělo jako smysluplný třmeny. No, takže určitě prostě hadice, brzdovka a pak nějaký kotouče a desky. A říkám, nemusíme ani jako hned ze začátku jít do nějakých dvoudílných kotoučů. Jo. To prostě, tam se samozřejmě ten řidič může dopracovat docela rychle, ale na začátek už bude ohromný progres z těch obyčejných sériových brzd prostě s tuctovou brzdovkou a gumovýma hadicema, když změní tohle. A nebude to ani až tak extrémně drahý. Tomhle tomu doplním zkušenost, to jsme měli minulý rok, když jsme jezdili 4hodinovku Most, to jsme měli vlastně Citroena C2 VTSO a v sérii to brzdí relativně dobře, ale rozhodli jsme se tam prostě jako upravit brzdy a prakticky jenom předek. Udělali jsme tam přesně, jak si říkal, pancéřové hadičky, dali jsme tam Motula 700 RBF, komisionou 660 nebo něco takového. Kotouče s vysokým podílem karbonu a s drážkama a Ferodo DS 3000 desky. Celou 4hodinovku to odjelo na z těch brzdách, dokonce to nad nich odjelo i domů a když jsme na brzdách na konci rovinky před tou šikanou na mostě brzdili, tak jsme zvládli jako, sice z menší rychlosti, ale i tak jsme zvládali na brzdy normálně dávat M4 Bavorák, co tam jel ve třídě vejš. Takže jako ty brzdy udělají fakt jako hodně jenom s takhle jednoduchou úpravou a to bylo dohromady budget asi do 20 000. Super. Já bych ještě doplnil,
info jenom k tomu zase z mý zkušenosti, že může mít ten řidič brzdy, jaký chce, ale musí se správně použít. A když na nich tak jako napůl stojí celou dobu z kopce, tak může prostě přepálit všechno možné, co má. A je důležitý na nich stát co nejméně a co nejvíc tvrdě. Ty brzdy to dají a proto se tam dávají ty pancířové hadice a dobrý kapaliny. A měl jsem právě ty kotouče, hodně mi limitovalo, že když byly dlouhý, táhlý zatáčky z kopce, potřeboval jsem se tam někde přibrzdit, tak se mi to strašně přepalovalo tím, kde nešlo úplně, anebo v proměnlivých podmínkách, kde nejde úplně jako zašlápnout před zatáčkou, protože prostě to auto by letělo furt dál. Tam je potřeba prostě přibržďovat trošku dřív, tak tam se mi ty kotouče hrozně rozkopávaly, takže to můžu říct, že styl brždění na tom je taky strašně závislý a proto ty okresky jako na okruhu se jezdí, když prší, ale i ty okresky jsou strašně jako široká možnost různých podmínek a není jako ideální říct, ať jako podvozek, ať brzdy, ať jakýkoliv nastavení. Prostě vždycky je to o tom řidičovi, aby to dokázal nějak v danou možnost s daným nějakým nastavením co nejlíp ukočírovat. Jo, Takže v tom ty souhlasím, já okresky třeba jsou. jenom doplním, že máme zákazníka, který, nebo takhle, dva zákazníky jezdí stejný okruhy, stejný auta a jeden z nich má tak odlišný styl jízdy, že prostě kupuje destičky 4x častěji než ten druhý. Jo, prostě má jenom tak strašně jako agresivní a jiný způsob jízdy, že to prostě žere ty desky a to je právě třeba ten, který přešel z těch endlessů na ty EBCčka, protože to prostě jako nechtěl furt platit, že jo. Ale jsou to úplně jako dva srovnatelní závodníci, časově velice podobný v rozmezí 1 sekundy na mostu a úplně jako jiný žrout brzd, no. Takže je to opravdu hrozně moc o tom řidiči a o té noze, no. Brždění levou, no. Malej rozdíl udělat i to auto samotný. Ono spousta moderních aut má dneska ty systémy vektorování, takže oni si vlastně přibržďuje, no. Přibržďujou těma brzdama v zatáčce, když třeba jako nemají předokolky, že jo, vzadu nemají žádný diferák, nic, ale přibržďujou si prostě třeba vnitřním kolem. Tak některé ty auta prostě fungují jako takovým způsobem, že se umějí třeba ty sériový kotouče chladit dostatečně dobře a přepálí je člověk mnohem dřív, než když si koupí nějaký, který si chladějí líp. A to vektorování prostě tam furt tu teplotu drží, protože si to lehce přibržďuje v těch zatáčkách, že jo, takže opět tam ty kotouče umí pomoct taky hodně, no. Já bych ještě jenom řekl jednu věc, co tady nezazněla, co si myslím, že je jako pro někoho, kdo v tom není tak zběhlej a má nakoukaný nějaký videa závodní a jenom jako co načte na internetu a tak. Vůbec tady nezaznělo, jakoby, pokud samozřejmě je to auto, na který se něco takového dělá, vyrábí a dává. Tak tady vůbec nezaznělo nic jako ohledně karbon keramických brzd, který jsou samozřejmě cenově úplný nesmysly a Honza mě možná opraví, ale za mě to na okreskový ježdění a na ježdění obecně jako vůbec nedává smysl, ani když si kupujete jako novou M4, nový Porsche nebo něco takového, tak prostě ty keramické brzdy za ten příplatek za mě prostě vůbec nestojí, protože v dnešní době už prostě se dělají tak dobrý oceláky a tak dobrý destičky, že brzdný účinek je prostě stejný nebo lepší, ale spíš jako totožnej. A co se týče výdrže, tak za mě ty karbonové jako brzdy na silnici to nepoznáte, jako to, kde začnou teda jako fungovat a už byste třeba odpálili ty oceláky. Jo. A co se týče okruhu, tak pokud se budeme bavit, tak je to prostě na 1800 kilovém autě se to začne jako projevovat ten rozdíl keramika, nekeramika jako v 8. ostrým kole, jo. Takže jako to je takový, že fakt jako pokud si někdo myslí, že jako nejlepší věc, kterou si můžete dát na auto, jsou karbon keramické brzdy, tak to za mě vůbec tak není. Jako. Souhlasím. Naprosto. To je dobrý. Hele, kluci, jsme se dostali docela k hodně technickým věcem. A já bych teď na tebe, Honzo, chtěl se zeptat, co by si doporučil jako nějaká taková budgetová rozumná věc, pokud někdo chce řešit hmotnost svého auta. Jak snížit hmotnost? Vyházet sedačky zadní, ne? Proč tam? Co s nima? To jsem přesně čekal. Jo. Ne, hele, jako upřímně jako hmotnost, tak samozřejmě můžeme zazpomínat asi na doby 20 let zpátky, kdy jsme z áčkových favoritů vyřezávali i sloupky, ale
To je jako dávno pryč, jo. Vykružovákem sloupky už asi brát nebudem, ale určitě vyházet zbytečnosti 100%, a pak pokud ti to nestačí, no tak jako hele, nejvíc váží samozřejmě přední sedačky, aspoň jako z mojí zkušenosti, protože v těch relativně moderních autech po roce 2000 jsou fakt těžký, je tam každá pitomost v tom v rámci bezpečnosti a tam se dá ušetřit jako hrozně moc desítek kilo. A pak samozřejmě je to auto od auta. Jako některé auta jsou hrozně tuhý už v sérii a nic moc s tou váhou jako neuděláš, ale mám třeba jako zákazníky, který prostě vyměnili okna, dveře, že jo, jenomže to se bavíme o okruhových nebo čistě závodních autech, jo, kde prostě si to můžeš dovolit vyměnit za makrolon, můžeš si dovolit prostě vyměnit dveře za nějaký laminát a tak dále, protože tam máš pak ten rám, že jo, takže jsi v pohodě, ale jinak za mě jako ta redukce hmotnosti je hrozně těžká, no. Tam jako fakt moc toho podle mě nevymyslíš, no. Jo, za mě u mě teda jako, určitě ne. no, u mě jako, co já všem doporučuju, tak samozřejmě prostě rotační váha, to znamená ušetřit, co se dá na kolech, protože to je za mě jako znát, ať už teda v akceleraci nebo ovladatelnosti, kdy ušetříš prostě 4 kg na kole, což je za mě jako velice hodně na rotační váze, takže asi tímhle s tím bych začal. A pak samozřejmě ten introš, no, ale jako to záleží potom, na co to používáš, to auto. Jako hodně mých zákazníků to má přesně na nějaký track day a pak s tím jezdí prostě přes týden do práce nebo to půjčují manželce a co tam chceš vyndávat, že? To je jako těžké. Hlavně u spousty předokolkových aut, když prostě jako máš motor vepředu, pohon vepředu, všecko vepředu, vyhážeš ten zadek, tak si strašně rozhážeš balanc auta, že jo. Tam jako nic moc přesunout dozadu jako nemůžeš, maximálně baterku a to není zase jako takový terno, no. Paradoxně dobře jsi to načasoval, Lukáši, protože tohle téma navazuje přesně na to, co je jako jediná výhoda karbonových brzd, protože je to další rotační váha a ten rozdíl v té váze oproti klasickým je značný. Jako. No, to je za mě jako jediná velká výhoda těch karbonkeramických brzd, ale když si vemeš, že tě budou stát 250 000 kotouče, tak to je prostě jako na prd. No. Jo, to samozřejmě jako je to, co jsem říkal, že to je fakt jako, tohle je asi jako jediný, to je ta váha. No. OK, super. Já bych měl teď otázku na Ondru a rozebereme si trošku i poses za volantem. Ondro, ty jsi měl předtím trojkovýho Focuse, Feresu, kde trochu sedíš jak na hajzlu, teď máš Audi TT, který má trochu bavorácký poses, mně přijde, že tam sedíš rukama blízko na volantu, můžeš mít natažený nohy, že ty pedály jsou hezky jakoby daleko, ale jak se to dá změnit, jo? Když máš prostě na hovno poses a právě bych chtěl, jestli by se mohl rozebrat třeba sedačky, jo, jestli tam dát nějaký skořepiny, jak ti pomohly třeba v řízení pásy, jestli si zdával nějaký 4 body a případně nějaký konkávní volant ve stylu rally, který prostě si můžeš jako dát blíž k sobě, než co ti dovolí vlastně to nastavení toho kokpitu už jako ze série. Jestli můžeš za tebe říct nějak takhle ideální poses a ideální úpravy a změny toho posezu. Jo, tak ten vývoj toho Fordu, nebo ten můj řidičský vývoj toho v tom Fordu byl takovej, že ze začátku mi to vůbec samozřejmě nelimitovalo, ale jak jsem se do toho postupně dostával, naučil jsem se mezi plyny a brždění s mezi plynama, skopávání těch kvaltů, tak vlastně mi strašně začalo limitovat to, když se nepřidržuješ volant oběma rukama a když to tam prostě pracuješ tou druhou rukou a hlavně se zapíráš kolenama při meziplynech, to bylo hrozně nekomfortní. Takže když začnu jako tou poslední otázkou, co mi nejvíc v tom pomohlo, tak byly rukavice a 4bodový pásy, který v tom Focusu vlastně byly už skořepiny, ty Recaro Sport, strašně drahý sedačky, za příplatek u toho Focusu byly jako za strašně perfektní příplatek, ty můžou stát oboje, ty sedačky, já nevím, 80 000 dneska, ten příplatek v tom Fordu byl úplně zanedbatelný, takže to bylo jako win-win a kdo si to tam nedal, tak strašně prohloupil, to byly jako skvělý sedačky, až paradoxně mi pak přišlo, že ten Focus měl takový grip, když už jsem se v něm naučil jako ten dostat k té hranici, té přilnovosti, tak měl takový grip, že i v té sedačce jsem lítal, takže ty pásy mi strašně pomohly
nejdřív jsem si koupil jako nějaký úzký jepky, Races nebo něco takového, který vždycky po vyjetí pár vracáků se mi trošku vytáhly, takže jsem si je pak utahoval. Ale jako tím jsem si chtěl samozřejmě vyzkoušet, jestli má cenu kupovat nějaký pásy prostě za 6-8 tisíc. A jako osvědčilo se mi, že to cenu má. Prostě ta částka za ty pásy byla skoro zanedbatelná na to, jak strašně mi to pomohlo v tom řízení. Mě to úplně přikovalo k sedačce, už jenom prostě stačilo si tu sedačku upravit tak, abych měl jako na všechny možné rotace těch rukou dosah na volant krásně a bylo to naprosto superový. Takže i jako v největších vracákách jsem mohl skopnout mezi plyn, kdy jsem chtěl, nemusel jsem se najednou z ničeho nic opírat kolenama, loktama a tak dál, bylo to super. To, co mi strašně pomohlo, byly rukavice, v tom Fordu Focusu byl hrozně úzký volant a musím říct, že jsem ho prostě musel držet vždycky hrozně pevně, no, a drží se to jako dost těžko, takže ty rukavice, které jsem si koupil, a nebyly to vůbec nějaký profi, byly to prostě skoro kartingové rukavice za pár stovek, za asi za 800 nebo 700 korun, tak mají takový gumový vložky na druhé straně a úplně se mi přitucly k volantu, takže jsem najednou mohl úplně jemně ten volant otáčet, nemusel jsem se ho držet prostě hodně silově a to musím říct, že mi to ty věmy z té jízdy strašně jak je posunulo dopředu. A byl jsem najednou jako daleko plynulejší se všema zatáčkama a tak dál. Ale co ten Focus samozřejmě prostě měl horší, byl ten poses. No. Jakmile řešíte poses v hot hedži nebo v tom hatchbacku, tak jste vždycky limitovaný tou koncepcí toho auta, která jako nebyla vytvářená k tomu, aby tam byl ten řidič pod nejlepším posezem. Navíc ty sedačky byly docela ještě jako vysoký, což jako se dá samozřejmě nějak řešit do budoucna. A když ti odpovím na další část té otázky, tak určitě jako já mám třeba trošku delší nohy, jako nemám nějakou úplně extra velkou vejšku, měřím 183, což jako určitě jako neznamená, že bych byl jako mimo nějaký obecný míry, ale mám docela jako dlouhý nohy a chci sedět zároveň blízko volantu, aby jsem měl jako hodně strmý poses a nemusel mít natažený ruce k volantu. Mám to prostě rád, abych hodně mohl manévrovat a i podmatávám prostě tak dál, takže to mám rád. Takže zároveň potřebuji mít hodně místa na nohy, abych mohl dělat všechny ty možný meziplyny a občas si přibrzdit levou, i když jako na těch okreskách to jde hodně těžko, tak na některých místech přesto to jde. Tak potřebuji mít místo na nohy a zároveň blízko volantu. Takže v tom Fordu jsem to řešil do budoucna tak, že jsem chtěl dát nějaký závodní volant trošku jako i s nábou, ona to prodlouží a tím bych tam samozřejmě skončil, no, ale tomu jsem se nedostal, vlastně narážel si na to Audi a to tím, že to je koncepcí kupé, že to vlastně leží na zemi, já sedím skoro pár centimetrů od silnice, tak ty nohy jsou krásně natažený, sedačku mám hodně zpříjmenou a volant mám úplně u sebe krásně, takže jako tam, jakmile jsem se posadil, tak jsem věděl, že si najdu mraky řidičských pozic, který mi budou vyhovovat, ale u toho Fordu jsem hledal třeba jednu ze 100 a strašně dlouho. A nedej bože, když jsem to odvezl do servisu, kde mi to úplně celý rozeštelovali, tak jsem to normálně já jsem tu sedačku vždycky musel, jako až když jsme sypali na okreskách, ladit, protože jako jsem ve městě ji nenaladíš. Nedokážeš jako ty situace simulovat. Takže jsem ji vždycky ladil až po těch víkendech, co jsme jezdili a bylo to fakt jako zdlouhavý, náročný, strašně mi to sralo. Takže jsem si tam pak udělal jako čárky, aby jsem věděl, jak si to mám dát zpátky. No a ta Audi je prostě lepší. Ale co se týče sedačky, tak mám tam zatím normální pásy, normální sedačky. Tím posezem se strašně jako dost vyřešilo, že mi to teď ani moc nelimituje, ale je to jedna z věcí do budoucna, pokud si to auto nechám, co by jsem chtěl udělat. Určitě jako nějaký sedačky, do kterých si sednu, který mi budou držet a pak nějaký čtyřbodový pásy. No. Ale je to zase věc, která není úplně zadarmo a dávám to do auta, který není úplně jako za chvilku jako zdvojnásobím tu hodnotu toho auta, takže už tady pak řeším i tyhle jako věci, trošku jako si hraju s tím mozkem. No, takže tohle za mě, no, co mi nejvíc posunulo. A teď vlastně jsem před tím rozhodnutím, co řešit tady v Audi, ale jako ve finále jsou jiné věci, které daleko důležitější, které bych chtěl řešit. No, tohle je takový, když mi něco Ale přelítne přes nos, tak to do toho buchnu.
Já myslím, že super odpověď. Jestli někdo z vás má něco, co by třeba doplnil k tomu? Ale já bych asi řekl jenom, jakože sedačka, která tě drží a pořádný pásy, který tě přikurtujou k té sedačce, že se jako fakt nehneš, tak ti v tom autě dokážou udělat jako takovou jistotu, o který se ti jako ani nezdálo, že je něco takového možný, že jako je to fakt neuvěřitelný. Jo. Je to Je zase to, jako mluvím z vlastní zkušeností, protože když zase porovnám prostě Mustanga s Porsche v tomhle tom, Mustanga jsem tehdy kupoval jako daily, takže mám komfortní sedačky, klasický pásy, kdežto v Porsche je prostě Club Sport paket, takže z kořepiny a šestiboďáky a je to úplně jako nebe a dudy rozdíl, kde prostě to auto jako reálně ty auta jsou na Mosteckém okruhu od sebe, si myslím, 5 vteřin jenom tím, že tam nelítám prostě v tom Porsche ze strany na stranu, jako jo. Protože fakt jako v tom Mustangu, byť nejsem úplně hubenej, tak ale je to prostě pro amerického tlusťocha ta sedačka, tak jako tam i já lítám prostě ze strany na stranu, když jedem nějaký okresky nebo jedu na okruhu nebo něco takového, jo. Takže jako dobrá sedačka a dobrý pásy dělají jako strašně moc a téma oblečení a výbavy tam ještě máš, takže to ještě nebudu jako nějak rozebírat dál. Ondro, chtěl jsi ještě něco doplnit? no, vlastně jenom takovou jako informaci, že to celé, co tady řešíme, jsou nějaký performance věci, ale pak, když to v tom autě necítíš, tak nedovedeš využít ty věci vlastně, které jsi pro to auto vylepšil, v uvozovkách, když tak řeknu, takže to, aby si měl dobrý poses a cítil se v tom autě dobře a vnímal si všechny ty věci, které jsi vylepšil nebo který potřebuješ vylepšit, je to nejzásadnější k tomu, aby si věděl, co vlastně na tom autě potřebuješ začít dělat. A všechno se vším souvisí. Je to vlastně, jakmile někdo tohle chce začít dělat, posouvat to auto, tak je to prostě běh na dlouhou trať a všechno se vším souvisí. Prostě jakmile začnu řešit brzdy, musím řešit pneumatiky, abych to přenesl vůbec na silnici, ten brzdný výkon a tak dále, takže ale tímhle to začíná. Tohle jsou vlastně ty nejdůležitější věci a možná jsme měli právě říct, když by ten člověk chtěl začít se svým relativně nějakým jako dobře připraveným autem rychle jezdit, tak tohle je asi jedna z nejdůležitějších věcí. Já bych teď předal slovo Honzovi. My jsme se tady bavili o spoustě věcí, sedačky, pásy a tak dále, aby nám zase k tomu řekl nějaký profesionální pohled z toho, jaká cenová hladina, kvalita, případně nějaká značka, čemu se vyvarovat, aby dokázalo pojmenovat, co jsme tady celou dobu vlastně teď řešili. OK, jo, hele, jako to, co říkal Filip, je přesně jako ono, jo, pokud to auto necítíš, tak prostě to nikam neposuneš a když je tam dobře přikurtovaný, tak to je fakt jako super. Za mě vyhnout se určitě fakeovým takatám, který se všude na bazoši prodávají o 106, ale projedeš tím 2 zatáčky a máš to povolený, takže tomu se určitě vyhnout jako velkým obloukem. Ještě, že nemám fake. Tak určitě. Ale prodali jsme třeba, nevím, 3 za rok jako takaty, jako prodává se to fakt málo, jo. Teď třeba se snažím hodně prodávat jako lidem šroty, protože třeba lifeliny nezaplatí úplně, ale když se bavíme třeba o těch šrotech, tak tam je to třeba nějakých 5 až 7 za pás, řekněme, na nějaký takový ty jako smysluplný, ale zároveň ne úplně jako tu nejvyšší řadu. A co se týče sedaček, tak tam je jako hodně důležitý si říct, na co to auto jako vůbec máš. Jestli si prostě fakt koupíš nějakou pevnou sedačku, kterou si nastavíš jenom na sebe, víš, že to nikdo jiný řídit nebude. A že seš prostě jako srovnaný s tím, že si to nikdy neuděláš jako extra pohodlný, ale jako víš, že v tom budeš fakt jako pevnej v kramflecích. Tak jako super, kup si něco pevného, ale jako v tom autě na daily nevím, jestli to je úplně jako ideální. No. Jo, to zase jako já tím, že jako nejezdím žádným daily okrskovým autem a mám to čistě na závody, tak tam prostě jako ta pevná sedačka dává smysl. Nastavíš si ten posed na sebe a jediný, co musíš řešit, tak jaký ho budeš mít midfáru, protože musíš dát nějakou sedačku vedle sebe a teď, když se těm střídá prostě 50-kilová holka a 90-kilový týpek, tak je to trošičku jako blbý, ale hod ani pro jednoho to nebude úplně ideální. No.
Na tom okreskovém autě je asi klidně nějaký přesně jako Reccara a tam, když se budeme bavit o nějakých jako dobrých sedačkách od Reccara, který zároveň budou použitelný pro nějaký denní ježdění, tak se bavíme o sedačce za 50, za 55 klidně, jo. Jako Recaro je drahý, ale má důvod být drahý, jsou to fakt jako super sedačky za mě. Jo, ne nadarmo se dávají přesně do těch jako dražších okruhových aut, který fungují výborně. Takže jo, ale nemusíš kupovat jako sedačku za pade, že jo, můžeš koupit klidně nějakou levnější, všude se prodává hrozně moc jako těch čínských no-nameových sedaček, na kterou ti každý vyšije logo, jaký chceš. Prodává se to tady pod různýma pseudoznačkama a samozřejmě oni mají jako lepší, horší kusy, je tam potřeba počítat s tím, že to třeba ty stavitelné sedačky budou trošku volnější v nějakých těch kloubech a tak podobně, ale jako reálně dají se tam najít docela jako lepší kusy určitě, ale říkám, pokud jako fakt chceš zainvestovat, tak klidně do toho Reccara. Ale je to o tom si dát ty priority, jaký potřebuješ, no. Srovnat si to. Super, super. Takže probrali jsme brzdy, probrali jsme podvozek, sedačky, pneumatiky. Já tady mám otázku ještě na Balciho. Myslím si, že i Honza bude moct určitě přispět k tomuhle tématu, protože jsi říkal, že jezdíš to rally. A je to noční tůž. Jo, nesmíme zapomenout ty natýpky, který prostě jezdí v noci a s tím je spojený i osvětlení toho auta. Jo, pokud si třeba myslíš, že to tvoje auto nesvítí dobře, nevidíš jako tak, jak by si chtěl, Balci, za tebe, jaký úpravy, jaký typ světel by si směl dát na svoje auto? Strašně záleží, co už to auto má, řekněme, za nějaký základ. Pokud člověk má nějakou starou Hondu, jako třeba já, která má prostě 30 plus let, tak tam člověk toho moc nevykouzlí v rámci těch standardních lamp, které jsou prostě na klasický žlutý žárovky. Jo. Tam jako výrazně jsem schopný doporučit lidem udělat si nějaký Big Xenonový nebo Billet retrofit s projektorem, aby to prostě mělo fakt dobrý rozptyl toho světla, zároveň to jako neoslňovalo řidiče a když tam člověk prostě v noci pošle dálkáče a chce to trošičku projet, tak vidí jako dostatečně daleko před sebe, aby byl schopný třeba jako zareagovat, když vidí, že mu tam běží lesem srna, která mu tam jde skočit. Jo. Strašně fakt záleží na to, jaký jsou ty základní světla v tom autě, ale pokud je, řekněme, tam jako aspoň nějaký prostor na to, aby tam člověk nacpal, řekněme, jako pořádnou tvrdku s nějakým dobrým stínidlem a dal tam jako, řekněme, hodně kvalitní xenonovou, anebo dneska už možná i líp nějakou kvalitní ledkovou žárovku, tak to můžu fakt jako jedině doporučit. Vlastně na té naší dailyně, tam jsem teďka nedávno nechal dělat trilet retrofit, takže to auto vlastně původně mělo natáčecí do zatáčky xenonový světla, ale klasický žlutý dálkáče na žárovky. To se nechalo prostě celý předělat na vlastně projektory, které jsou billet, plus ty prostřední žárovky se celý vlastně vyměnily za ty ledkový, takže když člověk vlastně jako svítí v noci těma ledkovejma, tak mu to vlastně takhle krásně kopíruje tu silnici, tak jak jedeš, ale zároveň ten prostředek furt zůstává maximálně osvícený a v tom hlavním bodu tam je skoro jako 6000 luxů, což je už možná i nad nějakýma legálníma limitama, ale je to, řekněme, něco, co člověku fakt jako strašně dodá jistotu v noci a když prostě před sebe nějakých 200-300 metrů, jako kdyby byl bílej den díky takovémhle světlům, tak se to fakt jako vyplatí. Cenově to jsou investice, které prostě vyjdou na minimálně 20 000, to jako je pravda, ale je to investice, která se fakt vyplatí, protože opravovat auto, do kterého ti vletěla srna nebo nějaký prase nebo něco v noci, tak je většinou dražší. A jestli můžu na tebe, Honzo, trošku upřesnit tu otázku. Spoustu rally aut nebo třeba i offroadáci dělávají nějaký přídavný světla, ať už je to právě, když jezdí v lese a tak podobně. Jaká je nejlepší cesta tady těch úprav? Jo? Protože často mají na kapotě nějaký přídavný světla nebo i na střeše. Co za tebe bys takhle doporučil? Nějakým třeba těm ostřílenějším týpkům? Hele, za mě teda jako samozřejmě záleží, jo. Je to hrozný rozdíl nějaký offroadák, kde si dáš rampu na zahrádku, tak určitě super.
já jsem teda hrozný zastánce, ono dneska už to jako moc není, že jo, ale dřív na těch prostě VRCček z roku 2000 a tak dále, tak klasický prostě laminátový rampy s kulatýma helama, tak to je jako krásný, ale už takový trošku nereálný. Teď s poslední dobou se objevuje hodně hezkých ledkových ramp přímo do masek, takže to je docela za mě dobrá cesta, protože to dost často opravdu pasuje na auto bez úprav, jenom výměnným způsobem, nebo se to dává někam právě za nějaký mřížky a tak podobně a svítí to jako fakt superově. Zároveň tě nebude nikdo prostě žádný policajt buzerovat, protože to nebude nikde koukat, jo, když si přiděláš něco někam na kapotu nebo na střechu něco, tak je to přesně magnet na policajty, budou tě za to brát, nechceš. Takže něco takového schovaného, něco elegantnějšího, za mě super. Samozřejmě jako na tom rally, že jo, tak tam je ti to jedno, tam si to přiděláš opravdu jako na tu kapotu nebo na ten nárazník, sundáváš to na denní RZ, takže to je taky něco úplně jiného, ale říkám, na ty okreskáře určitě, pokud na daný auto něco takového bude, nebo si to doupravíš a dovyrobíš, tak implementovat nějakou jako širokou rampu od nějakého, nechci říkat úplně jako lepšího výrobce, ale aby si to prostě nekoupil nějakou úplně nejlevnější na Alíku, tak za mě jako dobrá cesta. OK, super, díky moc. A teď mám tady takovou specifickou otázku. My, Drive and Adventures, i ty, Honzo, my nejsme jakoby nějaký tuneři, co by ladili auta, vyrazili s tím do Teska nebo do Milovic na nějaký tuningový sraz, ale řešíme opravdu jakoby ty funkční úpravy. A teď mám tady otázku tak nějak na všechny z vás. Rozhodněte se, kdo z vás na to bude chtít odpovídat jako první, klidně se přihlašte, ale jsou to aeroprvky. Ať už to jsou křídla, lipa nebo nějaký aspekty na podlaze, jako má teď třeba nová GT3 RSO, má krásně udělanou podlahu, přísavný efekt. Jestli za vás tady to má nějaký efekt na to okreskové ježdění, protože obecní informace, co víme, tak to aero funguje třeba až od 130 km za hodinu. Už vidím, Filip, že se hlásí. Filipe, nechám to na tobě. Co ty a křídla a různý tady ty aeroprvky? Jaký na to máš názor? Tak, myslím si, že největší odborník na křídla nám tady chybí v té konverzaci. Jako. Markus. Tak, hele, já jsem se na tohle otázku jako docela těšil, protože na to je úplně jako jednoduchá za mě je na to strašně jednoduchá odpověď. Za mě na těch okreskách nemáš absolutně šanci dosahovat rychlostí takových, aby jakýkoliv aeroprvek fungoval. A to je jako za mě jediná odpověď na tohle, co ti jako dám. Super, děkuju, končíme podcast, vidíme se příště, mějte se. Ne, ještě někdo k tomu chce něco říct? Já v tomhletom s Filipem jednoznačně souhlasím. Ono 99,9% křídel, který si dáš ať už dopředu nebo dozadu, tak jsou jenom přidaná váha a naopak kolikrát jsou dokonce jako tím, že nikdo si je nenechává ladit, každý je tam jenom prostě přišroubuje nebo v horším případě nalepí nějaký lipa. Tak tyhle ty věci spíš jako kolikrát ještě vytvářejí jako přídavnej odpor tomu vzduchu. Jo, takže jako ve výsledku to vlastně jako ničemu moc nepomáhá a jediný, co si umím představit, že může jako dávat smysl, tak to, co si dělají lidi třeba na starých autech, že si vyřežou třeba jako díry do zadního nárazníku, který prostě u těch starých aut jsou jako padák, jo, tak jako v tu chvíli OK, možná ti to trošičku jako s něčím pomůže, ale jako realita, pokud to nemáš prostě fakt jako profesionálně naladěný v větrním tunelu, což stojí prostě opět nižší 10 000 plus 100 000 na dílech, který jako se musí speciálně dělat na to auto, tak se ti to prostě nevyplatí. Je to jenom estetická věc. A tady já bych se chtěl zeptat Honzy, protože nás nesedou třeba lidi, kteří jezdí jenom okresky, ale třeba i nějaký ty lidi, co rádi jezdí na okruhy, ať už to jsou větší okruhy, nebo možná i nějaký menší. U těch větších samozřejmě to aero potřebuješ víc. A pokud se bavíme třeba o člověku, co už má nějaký jakoby dražší, sportovnější auto, už si na tom udělal brzdy, už si na tom udělal podvozek, vychytal takový ty mouchy, ale prostě potřebuje ladit nebo chce zrychlit ještě o nějaký desetinky, dejme tomu i nějaký vteřiny. Co ty by si poradil ohledně toho aera? To je takový nejefektivnější. Já bych se jenom dozeptal, jestli jako do toho aera počítáš i nějaký jako právě třeba
usměrnění vzduchu na podvozku k brzdám a tak podobně. To jsem úplně... Přesně tak. Určitě přesně tady to, ať už to jsou třeba, že si uděláš i na nějaký karoserii, nějaký různý žlábky, které vlastně ovlivňují proudění vzduchu okolo celého auta, anebo i právě na tu podlahu. Jo, OK. No, hele, jako úplně upřímně, řek si desetinky nebo vteřiny. Jako vteřiny už jako u takhle upraveného auta moc nenaženeš, jo, tam už každá desetinka ti stojí 10 000 na tom autě. A co se týče toho aera, tak jako upřímně tam jako zase moc kovaný nejsem, protože tam ve finále jako my nic moc nevymyslíme a musíme jít po něčem, co někdo opravdu jako reálně vyzkoumal, jo. Přesně jak říkal Balci, prostě pokud to jako minimálně nějak nenamodeluješ v nějakém prostě virtuálním tunelu, tak to prostě jako nebude fungovat, nebo ten přínos aspoň nebude prokazatelný. Takže za mě jako tam úplně za tolik variant není a spíš opravdu jako koukat, co kdo už vymyslel, vyzkoušel a nějakým způsobem jako ověřil. Takže na ty jako dejme tomu oblíbenější okruhový auta jako typu Porsche a tak podobně, už ty věci vymyšlený jsou vyzkoušený a ví se, co funguje a tam rozhodně nemá cenu jako laborovat v tomhle tom. Jako jakýkoliv vlastní vývoj bude jako akorát boj s větrnými mlýnama a jako hrozný jako voser s prominutím, takže tam bych se do toho moc necpal. No. Ale já jsem jedině rád, že si to přesně pojmenoval takhle nebo vysvětlil, protože odpovídáme jakoby na hodně velkou otázku právě třeba tady těm tunerům, který prostě si myslí, že to má nějaký efekt, ale prostě nemá. Jo. Jestli tak probrali jsme Balci, jestli chceš ještě něco? Já bych tam doplnil ještě jednu věc. My jsme se vlastně dotkli těch nějakých vzduchových kanálků směrem k brzdám, to je jako určitě skvělá věc. Opět na okreskový auto nevytvoříš zase takový rychlosti kolikrát, aby měli jako tak obrovský účinek oproti tomu, co už ty auta většinou umějí v sérii, co ale třeba některým autům, obzvláště pokud tam třeba ladíš výkon, může občas pomoct, tak jsou různý jako aftermarketový výdechy, kapoty. Teď nemyslím nějaký obrovský nasávače, jak z Need for Speed Underground, ale třeba nějaký malinkatý výdechy, který prostě jsou jako dobře umístěný tak, aby uměli jako vyvádět ten teplej vzduch, například u nějakých hodně turbených nebo kompresorovaných aut, který tam jako akumulují hodně teploty, takže tu teplotu umí prostě jako vyvádět ven. To je třeba jako podle mě asi jedna z těch nejsmysluplnějších aeroúprav, kterou si na to auto můžeš dát, ale a ani nejsou tak drahý, ale jako jinak, jo, přesně to, co jsme jako se tady asi shodli se všema, jinak jsou to jako hodně velký peníze za velmi malý výsledek. Tam jestli bych mohl teda doplnit Balciho, tak já bych hlavně jako prvně šel potom to teplo vůbec do toho motorového prostoru nepouštět. To znamená, než tam začneš vymýšlet nějaký výdechy, tak prostě určitě jsou jako dneska už jako výborný termoizolace. Ať už prodáváme Thermotec nebo Day, cokoliv. Opravdu jako omotavky výfuku, kryty turba a tak podobně. Různý nalepovací odstínění, kde to teplo odrazíš od toho, kde ho nechceš a tak podobně. Takže začít tímhle s tím a pak teprve můžeš jako větrat to, kde ti to teplo zůstává viset třeba. Jo, ale určitě bych začal taky tímhle s tím. No. Jo, to souhlasím. Super kluci. A aby nám, doufám, že to někdo dokoukal až sem, a aby nám lidi nenadávali, že jsme pro spoustu lidí vynechali třeba to nejdůležitější, tak je to ten výkon toho samotného motoru. Víme, že máme vlastně dvě koncepce, to je atmosférický motor, potom turbomotor, nebudeme asi počítat hybridy nebo nějaký elektriky a tak podobně. Ten základ je prostě atmosféra nebo turbomotor. A já bych se chtěl zeptat, jaký jsou možnosti vlastně úprav? Víme, že u atmosfér toho není zase až tak moc, že ten výkon se nedá o tolik procentuálně navýšit oproti turbomotoru, ale myslím si, že s těma atmosférama má výbornou zkušenost Filip. Takže já bych se rád Filipa zeptal, jaký jsou možnosti úpravy výkonu u atmosférických motorů. A ještě než začneš odpovídat, tak až nám k tomu něco řekneš, tak potom se chci Honzi zeptat, jaký jsou možnosti toho oturbeného motoru. Jo? Takže Filipe, jestli můžeš nám něco říct ohledně těch atmosfér a úprav výkonu? Tak co se týče atmosféry, tak řekl naprosto správně, že tam se prostě nikdy nebudeme při navyšování výkonu bavit o číslech, který nám pak asi řekne Honza ohledně těch turbomotorů. A v podstatě je to o tom, že na každé té atmosféře jakýkoliv jakoby výkonový kilowatt nebo kůň, říkejme tomu, jak chceme, stojí jako hodně peněz. Jo, samozřejmě nějaký základ je úplně jako sportovní filtr,
nějaký sání, jako přívod prostě toho vzduchu, dobře to odslonit jako od tepla a udělat k tomu případně třeba nějakou jako optimalizační mapu paliva, kde samozřejmě ten výrobce většinou nechává nějaký prostor z důvodu jako nějaký spolehlivosti, jako v rámci toho, že se tam může dostat víc paliva, přes ten sportovní filtr je tam člověk schopný třeba dostat o něco málo víc vzduchu, ale reálně se jako při nějaký té výkonové optimalizaci s tímhletím jako sportovním filtrem bavíme reálně o na 400 koňovém autě o výkonu 20 až jako maximálně 40 koní, si myslím, víc určitě ne. Jo, další věc je samozřejmě vejfuk, kde ale zas na atmosféře je to velmi složitý, protože ta atmosféra přece jenom potřebuje nějaký správný protitlak, jo, není to pak jako právě u toho turba, kde vlastně jakoby nám jde o to ty výfukové plyny jako co nejvíc zrychlit, ta atmosféra tak úplně nefunguje, takže je prostě mnohem víc náchylná na to, aby to bylo udělané správně. A celkově je hodně náchylná jako na teplo. Jo, takže pokud se člověku prostě podaří jakoby do toho motoru dostávat opravdu jako studený vzduch, mít dobrý prostě to tepelný, jako tu tepelnou izolaci, o který prostě mluvil Honza a tak tam potom vlastně dokáže člověk v tom průběhu té křivky toho výkonu jako zaznamenat nějaký rozdíl. Jo, ale když to prostě blbě řeknu, na svém autě prostě mám těch věcí fakt jako víceméně skoro všechno, co se jako dalo udělat, než člověk začne šahat do toho short motoru, jako jsou vačky jiný a podobně, jo, a prostě celá ta věc jako mi dává nějakých 80 koní navíc, jo, a je to prostě strašně moc peněz, času a hlav, který to jako musí vymyslet, aby to opravdu fungovalo, jak to funguje. A i tak to ne ve všech podmínkách může fungovat stejně, jo. Jednou vám víc zaprší, je větší vlhkost, jo, pak je zase vedro a tak. A to auto bude furt jako se chovat jako trošku jinak. Můžou tam ty výkyvy toho výkonu být prostě mnohem větší než na tom turbomotoru, který to samozřejmě dokáže mnohem líp skrývat za mě, jo. Takže určitě jako je to nějaká optimalizace prostě jakoby mapy, jo, to se dá udělat vždycky a je tam prostě nějaký prostor 10% jako výkonu dát navíc, jako jo, na té atmosféře, ale jinak se tam s tím úplně moc nedá dělat, v nějaký větší zásahy už pak samozřejmě souvisejí i s tím, že ten motor je potřeba uchladit, jo, a takhle, jo, a co se týče jako opravdu velkého zásahu, už se bavíme prostě o tom dávat nějaký ostřejší vačky a takovýhle věci, kde by nám zase to pak může asi Balci doplnit, jako který to vlastně staví na té Hondě, jo, kde ten rozdíl dokáže být pak samozřejmě výkonově značný, ale je to vlastně o tom, že na tom autě už nezbyde jako sériovýho vůbec nic. Jo. Ono u těchhle z těch jako hodně velkých úprav právě v podobě těch vaček, v podobě třeba jako zesílení toho ventilového ústrojí a veškerých těch pružinek, co tam jsou, ono to je fajn, ale člověk musí jako se smířit s tím, že to auto funguje až jako v tom vyšším spektru těch otáček a v těch nízkých otáčkách to auto prostě fakt jako vůbec nefunguje. Třeba v sérii ten můj motor, co jsem měl, tak fungoval úplně v pohodě prostě mezi 2-3 tisícema otáček, roztočilo se to prostě do toho výteku a fičilo to fajn. Teďka, jak to mám celý posunutý a je to fakt jako nastavený, aby to v vysokých otáčkách, tak to auto reálně začíná fungovat někde mezi 5-6 tisícema otáček. Jasně, jede až do 9,5 a jede to jako dělobuch, ale je to prostě jako potřeba s tím počítat, že tu atmosféru tam každý kůň, jak říkal Filip, je extrémně drahej a je to jako vývoj složitý, když to tak jako řeknu. Člověk si tam musí fakt jako se strašnou spoustou věcí vyhrát. A ne vždycky se to úplně vyplatí, obzvláště pak jako na to okreskové ježdění. Tam jako pokud člověk chce prostě navyšovat výkon u toho atmosférického auta, kolikrát bych řekl spíš nedělejte to. Za ty peníze. Jestli můžu teď trochu právě přemostit na Honzu, jestli by si, mimo to, jestli budeš chtít doplnit ohledně těch úprav toho atmosférického motoru a potom samozřejmě budeme řešit ten turbomotor, jestli můžeš i zmínit právě ty vlivy vnější na výkon toho motoru, jako je teplost nasávaného vzduchu, jeho vlhkost, případně nadmořská výška?
Hele, jako, co se týče těch atmošek, tak tam jako padlo asi opravdu jako všechno. Opravdu je to prostě drahý, s každým koněm nahoru. Nejvíc tam asi opravdu jako přidají ty vačky a nějaká víceklapka, ale to se bavíme fakt jako o vysokých 10 000 za ty jednotlivé úpravy. Jo, nějaká víceklapka se bavíme třeba o 50-70 tisících, vačky, to máš taky prostě zase podle typu motoru samozřejmě, ale prostě třeba dalších 20-30 úplně bez problémů. Jo, a to se nebavíme o tom, že to někdo musí dělat. Takže opravdu drahý a musíš být opravdu, jako si myslím, takový trošku srdcař, aby si chtěl projev té atmosféry a zároveň si odpustil nárůst toho výkonu. I když k tomu se asi buď to dostaneme, nebo už jsme si to trochu řekli, že ten výkon jako není až tak důležitý, protože kolikrát jako nějakých 200 až 300 koní mezi stromama na úzké silnici úplně bohatě stačí a nepotřebuješ být jako dálniční závodník. Jo. Takže za mě tohle jako k atmoškám úplně všechno asi. K těm turbomotorům a obecně jako k těm podmínkám, tak samozřejmě jako tam to si myslím, že obecně platí pro všechny, ať už přeplňovaný nebo atmomotory, je prostě samozřejmě jako velký vedro blbý, že jo, co si budeme povídat, ten vzduch teplej tam nechceme, nějaký vlhčejší vzduch lepší samozřejmě, jo, ale zase pak na vodě úplně taky jako letět pilu nechceš, takže to chce nějaký jako vyvážený podmínky trošičku, ale že jo, všichni to víme, prostě když někdo pouští hodně jako studený vzduch na brzdě, tak prostě odbrzdí úplně jiný koně, že jo, než když prostě má blbý chlazení, takže to jako je velký rozdíl, ta teplota. A u těch přeplňovaných aut je to taky hodně znát, že jo, tam ty intercoolery prostě, když pak jako ty sériový nestíhají, tak mít dobrý cooler je super, zase to pak jako nesmíš přehánět, nesmíš mít obrovský cooler, protože pak prostě se ti tam nafukuje 100 let, že jo, takže chce to mít jako vyváženou soustavu nějak vůči velikosti turba, všichni známe jako videa, že tamhle jezdí prostě 1000koňový Golf, 1.8 turbo, ale kolik toho Golf najel, že jo, jako prostě máš na 3 sprinty motor a můžeš to dělat znova, takže to je jako zbytečný. Ale samozřejmě z těch turbomotorů dostaneš jako ty koně relativně snadno a už na nějaký blbý stage na úpravě softwarový získáš prostě bez problémů 30 koní, který na té atmosféře honíš za 100 000 nízký, takže to je samozřejmě úplně někde jinde. Jo, kompresorový auta jsou někde mezi, taky se úplně jako, že jo, s koněma o tolik nahoru nedá jako u toho turba většinou, protože tam jsou nějaký limity těch vlastně té funkčnosti toho kompresoru, zatímco turbo prostě můžeš jako když tak vyměnit za jiný, že jo, tak to není až takový problém. Výměna toho kompresoru je vždycky problematičtější, takže určitě dneska se dělají jako velice zajímavý turba, můžeš si je poskládat jak chceš, my třeba prodáváme, že jo, garety a můžeš si zvolit prostě jakoukoliv výfukovku s jakýmkoliv středem, co jdou tak nějak k sobě, podíš si tam velikosti těch skříní, takže fakt si tam můžeš naladit jako víceméně, co chceš, dělají se různý typy těch turb, takže samozřejmě někdo má lepší zkušenosti s tím, někdo s tím, takže si opravdu jako vybere každý a jde o to spíš poskládat potom nějaký jako funkční celek, no, aby to nebylo prostě nesmyslný, co si budeme povídat, jako Balciho auto, když jede takhle, jak jede, tak prostě na té okresce nebo obecně jako na tom nějakým denním ježdění to bude prostě jako peklo s tím jezdit, jo, ale zároveň prostě, když to vezmeš někam na okruh, tak to bude strašně skvělý, protože tam to prostě můžeš v těch vysokých držet furt, jo, víš, že se ti tam nikde nic nepodělá, nebudeš muset nikde zastavit a užiješ si to určitě, jako, protože jako tyhle ty vysoké otáčky jsou úplně super a proto tu atmosféru chceš, jo, ale prostě není to na žádný jako ježdění na okreskách s nějakýma přejezdama kulturníma úplně, no. To budeš trpět. Ještě se zkrátí vodovkou. No. OK, tak tady to bylo teda takový informační, doufám, že spoustu lidem, co to sledují, jsme pomohli, jestli si nevěděli rady a jestli si doteď nevíte rady, tak napište třeba Honzovi z JK Racing a on vám poradí nebo řekne, co jak máte udělat. A my se teď přesuneme k druhé části tady toho podcastu, nebo třetí, kdy si my složíme naše nějaký vysněný auto. A já vás teď všechny poprosím vždycky o jednoslovnou odpověď, aby jsme si
dali nějaký ty odpovědi na to a potom zjistíme z toho, co my jsme si složili, jestli vůbec nějaký takový auto existuje. Jo? A aby jsme tomu dali nějakou hlavu a patu, tak Ondra už zmiňoval, začneme váhou toho auta. A máme tady 4 možnosti. Je to do 850 kg, do 1100 kg, do 1400 kg, anebo do 1800 kg. Filipe, jestli za tebe můžeš si vybrat, jakou hmotnost svého auta vysněného by si chtěl mít? Do 1100. 1100. Ondro, za tebe? 1400. 1400. Balci? U okreskovýho klidně i do těch 1800. Super, Honzo? 1100. 1100. A já dám 1100 taky. Tak. A teď tady máme koncepci. Hot hatch, kupé, sedan a kombi. Filipe, za tebe? Kupé. Takže kupé. Ondro? Jo, kupé taky. Kupé. Balci? Jasný kupéčko. Honzo? Taky kupé. OK. Tak, teď motor. Turbomotor anebo atmosféra? Honzo, za tebe? Atmosféra. Balci? Turbo. Ondro? No, jelikož jsme vybrali váhu 1100 a koncepci kupé, tak si myslím, že na ten turbomotor tam nebudeme mít místo, pokud to nebude nějaký malý objem. A mně by se líbila atmosféra točivá. Fakt, jo. K20, no. OK. Filipe? Turbo. Turbo, OK. A teď pohon. Jestli předokolka, zadokolka, anebo čtyřkolka. Filipe? Zadek. OK. Ondro? Do 11 kilo čtyřkolku nedáš, takže zadokolka. Váci? No, do 11 kg nedáš čtyřkolku, ale do toho mýho 1800 kg dáš čtyřkolku, takže já čtyřkolku říkám. OK. Honzo? Zadokolka. Tak. A teď to nejdůležitější. Honzo, začneme tebou a jakou bys mu dal barvu? To nemyslíš vážně, ne? Ne, dělám si prdel. OK. Ještě nějaký aspekt, který byste chtěli právě jako takhle vybírat, protože já tady mám tady ty 4 věci, jako hmotnost, koncepce, motor a náhon. Ještě něco? Je výkon. Optimální výkon. Pravda. My jsme zodpověděli. Absolutně nedůležitá věc. A teď, hele, dobře, tak. A máme tady výkon. Do 200 koní, do 300, 400, 500, anebo nad 500. Tak, a začínáme Honzou. Do 300. OK. Balci? U okreskovýho do 500. Ondro? Do 300. A Filipe? Do 400. Tak, z toho uděláme průměr. Průměr 400 si myslím, no. 300. A ještě ses neptal na převodovku. Ty vole, dobře ty. OK. Počkej, s váhou 1100 kilo, ty vole, nemáme jinou možnost. Tak jako máš na výběr. Podle ale to je mě jedno, můžeš dát, to je jedno. To je můžeš dát na výběr auto. manuál, automat klasický a dvojspojku. Dáme prostě manuál anebo automat. Filipe, za tebe? Manuál. Ondro? Manuál. OK. Balci? Já budu divnej, dvouspojka automat. Tak to je na ban. A Honzo? Manuál. OK. Tak, hoší, jo. Máme teda, hele, zjistíme, jestli nějaký takový auto existuje. No ještě počkej. Mě napadlo, že bychom měli říct, jak by se to auto mělo chovat. Jako podvozkově, balančně. Jak to auto, k čemu by to mělo být nejbližší.
z toho, co jsme kdy řídili nebo slyšeli, kdo co řídil. Já to vykopávám, já říkám, že by se to mělo chovat podvozkově jak BRZ. A to je teda jako, že to jde lehce do driftu. No, že všechno cítíš, je to tvrdý motokár a asi i lehce do driftu. Záleží, jak jedeš. OK, Balci, za tebe? Něco na styl chování Eva. Evolution. OK, takže dobře Ani- kontrolovaná z čtyřkolka, která jde za plynem, jasně, OK. Honzo, u tebe? Za mě tohle je dost daný tím, co jsme tady typovali, ne? Jako tím pohonem, váhou, motorem a tak, ale jako za mě taky to BRZ to. OK, Filipe? Já bych chtěl, aby se to chovalo jako Cayman GT4. OK. Já chci, aby to bylo těžký na předek, poraspal tomu blok, aby to bylo RSO. OK. Ne, to je samozřejmě joke. Dobře, takže máme 1100 kilo, máme kupéčko, máme nerozhodně turbo nebo atmo a máme... Jak nerozhodně, když je nás 5, prosím tě. Dobře, OK, já to teda rozseknu a já bych chtěl... No ty chceš turbo, to je jasný. Takže dobře, takže máme 1100 kilo, kupé, turbomotor, 400 koní, zadokolku, lehce přetáčivou. Existuje nějaký takový auto, který má 11 koní, kupéčko? Speedster. Tak, přesně. Ty vole, no. Bejvalej. Tomu nesmíme říct, ty vole. Ty vole, chudák, on to Jo, prodá. ale jako je to tak prostě. Kámo, to bylo nejlepší auto na světě, já nechápu. Jo, já nevím, proč to prodal, vole. Idiot. Tomu nesmíme říct. Porota se zhodla. Hned mu to musíš poslat. Jo, pošlem to Markusovi a řekněme mu, ať si tam dá posledních 10 minut a uvidíme, jestli bude Tak. dobře stát. Přesně. OK, tak jo, tak tady to byl teda náš podcast. Věřím, že jsme odpověděli spoustu otázek. Děkujeme dnešním hostům, děkujeme Filipovi, děkujeme Balcimu a děkujeme Honzovi z JK Racing. Kdybyste si nevěděli rady, napište tomuhle klukovi, jak jste se mohli přesvědčit, ví, o čem mluví. A za mě, já se těším, až se potkáme na nějakých našich akcích a doufám, že vytvoříme nějaký další hodnotný podcast. Ondro, za tebe, jak se chceš ještě rozloučit? Já strašně děkuji všem, kteří to dokoukali až sem. Doufám, že to pro vás bylo hodně informovaný a hodně zajímavý poslouchání a že vám to v něčem pomůže a ideálně vám to pomůže ušetřit peníze za úplně nesmyslné úpravy. Myslím si, že jsme právě tohle měli zaměřený, aby jsme vám hodně pomohli na základě těch zkušeností, protože my, když jsme se začali rozjíždět na okreskách, tak ty nápady, co padaly a takovéhle věci a tam, kde jsme teďko, tak si myslím, že jsme hodně dospěli a hodně jsme to posunuli ku těm funkčním věcem. Jak říkal Lukáš, určitě, když budete něco chtít poptat, vyřešit, napište Honzovi, protože já s ním mám zkušenost naprosto skvělou. Honza cokoliv najde, cokoliv vymyslí a plus vám ještě k tomu dá spoustu alternativ a nějakých zkušeností, které už ty jsou strašně cenný, protože ty performance věci a díly na auta jsou prostě mnohdy nesmyslně drahý, takže už tady šetříte prostě někdy 10 000. A jestli máte někdo z vás, kdo teď na to koukal, nějakou zkušenost dobrou a nebo i špatnou, klidně nám to napište do komentářů, podělte se s náma, protože nás to určitě bude zajímat, co vás na té okresce nebo okruhu nebo na nějakých závodech, co jste jeli, pomohlo, posunulo, nebo naopak, co byly vyhozený peníze. Tak jo, já děkuji všem zúčastněným, Lukášovi, který to skvěle vedl za tenhle podcast a když budete s náma chtít vyrazit, tak neváhejte, koukněte na náš web a najděte tam nějaký volný místo. Myslím si, že tahle sezóna bude perfektní. Luky, chceš to ještě nějak doplnit? Nechci. Tak jo, moc děkujeme a tady to bylo Drive and Adventures. Mějte se hezky. Čau.